Existují vědecké studie, podle nichž mužům stoupá testosteron v krvi v závislosti na množství vydělaných peněz. Roman Nejedlý má testosteronu snad ještě víc než milionů. V jeho světě jsou ženy loveny a on je lovcem, který se úlovku jen tak nevzdává. Jeho kořistí se stala i Simona Lietavcová. Za zlomené srdce a svoji ztracenou budoucnost teď požaduje u soudu satisfakci. Oprávněně? Nebo se stal kořistí zákeřné zlatokopky sám Roman? Soudce Alexandr právě přichází. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci Simony Lietavcové proti Romanu Nejedlému ve věci trestného činu dvojí manželství dle ustanovení paragrafu 194 trestního zákona číslo 40/2009 a ve věci náhrady škody ve výši 2 milionů korun dle ustanovení paragrafu 43 trestního řádu. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, pane soudce, na všem trvám a hodlám to striktně dodržet. Dobře, děkuji, posaďte se. Simona měla dobře našlápnutou kariéru v nadnárodní společnosti a spoustu plánů do života. Když potkala Romana, zamilovala se, vdala se a věřila ve šťastnou budoucnost po boku silného a úspěšného muže. Netušila, že je ženatý a v její budoucnosti tedy nebude ani manželství, ani rodina. Místo toho jí čekalo odhalení pro ní neuvěřitelné skutečnosti. A pak dlouhá a náročná léčba psychiky a také velký smutek a osamělost. Já mám teda svědomí čisté. Každý podvádí a má milenky a já jsem jenom Simonu nechtěl stavět do pozice té druhé. Miloval jsem jí, ona mě a chtěl jsem, aby se cítila dobře. A tak jsem jí požádal jako o ruku, aby byla spokojená. To, že mám manželku, to přeci s naším vztahem vůbec nesouviselo. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem nesouhlasíte? Nesouhlasím, pane soudce. Dobře, děkuji, posaďte se. Roman je velmi bohatý muž. Zdědil velký činžovní dům v Praze a mimo to obchoduje na burze s komoditami. Smyslem jeho života jsou peníze a úspěch. Ale k tomu, aby se cítil skutečně naplněný a šťastný, potřebuje bezmeznou lásku a obdiv ženy. Nespokojí se však s málem. Potřebuje mnoho lásky a mnoho obdivu. Proto neváhá udělat cokoliv, aby nepřišel o milující ženu. Třeba se dopustit i bigamie. Nechápe, že by tím někoho ranil, nebo že jeho chování by mohlo někomu způsobit trauma. Nechápu, jak jsem mu mohla uvěřit, vždyť ty lži už byly od začátku tak průhledný. Kdybych aspoň trošku přemýšlela, tak jsem poznala, že mě vodil za nos. Ze začátku se choval tak pěkně, cítila jsem se jako princezna, ale tohle to už je všechno minulostí. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji za slovo. Vážený soude, navrhovatelka podává návrh o zaplacení nemajetkové újmy, zahrnující i bolestné ušlou mzdu a snížené pracovní uplatnění ve výši celkem 2 miliony korun. Současně žádá o potrestání odpůrce za bigamii. Odpůrce s navrhovatelkou uzavřel církevní sňatek, jejich soužití bylo jen krátké a problematické, protože se často zdržoval mimo domov. Údajně měl hodně práce a zůstával přes noc v kanceláři. Pak tvrdil, že je nemocný a má nádor. První společné Vánoce a Silvestr se proto vymluvil, že jede do Švýcarska na léčení. Že je to s ním vážné, ale že tam pomocí laseru umí nádor rozbít a odsát. Navrhovatelka se o něj velmi bála, odpůrce jí ze Švýcarska volal a udržoval ji v tom, že je na tom špatně, ale že léčba probíhá tak, jak má. Navrhovatelka však na sociálních sítích zjistila, že odpůrce má manželku a je s ní ve Švýcarsku na horách a užívají si tam svátky. Následně se navrhovatelka zhroutila, byla hospitalizována a rok se léčila s úzkostně depresivní poruchou. Odpůrce jí po svém návratu sdělil, že stejně nejsou manželé a nemá vůči ní žádné povinnosti. Na matrice pak zjistila, že odpůrce je již ženatý a to několik let. Zároveň po předložení oddacího listu matrikář zjistil, že jméno na oddacím listu nesouhlasí. Oddací list je samozřejmě založen ve spisu.
Navrhovatelka prožila rok v pracovní neschopnosti pod obrovským stresem, nyní je v invalidním důchodu a stále se léčí. Navrhujeme, aby soud vyhověl žalobě a uznal odpůrce povinným zaplatit jí 2 miliony korun za zavržení hodný čin odpůrce s cílem jí ublížit. Zároveň žádáme trest za bigamii. Dobře, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Nyní bych chtěl znát další okolnosti vašeho vztahu s panem odpůrcem. Jak jste se seznámili? Tak seznámili jsme se v baru. Tam totiž chodím s kamarádkama si každý pátek sednout a odreagovat. Dobře, takže dá se říci, že jste spolu navázali vztah s panem odpůrcem, ano? Ano, navázali. A jak dlouho ten váš vztah trval? Pár měsíců. A pak mě požádal o ruku. Dobře, požádal vás o ruku, pan odpůrce, a co následovalo potom? Potom mi dal 100 tisíc a řekl, že koupím svatební šaty, že se o nic nemám zajímat, že všechno potřebný zařídí. A já jsem si teda ty šaty vybrala, potom si mě vzal v kostele před Bohem. Ale zase to s tím pambičkem za stolik nepřeháněj, nikdy si nechodila do kostela, tak... Bůh trestá a trestá tvrdě a ty skončíš v pekle. Jestli já skončím v pekle, tak ty taky, protože bychom spolu byli, kdybys mě nešpírovala po internetu. To teďka bychom spolu byli. Já už peklo prožívám. Já to s tebou myslel dobře. Ty vůbec si nedovedeš představit, co jsem prožila za hrůzy. Je to ty vůbec taky nevíš, co jsem si prožil. Je to jak... Byl nemocnej. Do jaký prázdnoty. Já tě miloval, miloval jsem tě, jak jsi byla klidná. Je to jako, když zatáhneš černou oponu a potom nic. Hezky jste si popovídali teď. Ale jenom vás chci upozornit, postavte se prosím, pane odpůrce, že jste u soudu a nesmíte zasahovat do výslechu protistrany. To vám je snad jasné. Ano, pane soudce, je tomu jasný. Dobře, děkuji, posaďte se. Mně to prozatím stačí, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste prosím ano. Váš návrh. Vážený soude, můj mandant s návrhem samozřejmě nesouhlasí. S navrhovatelkou skutečně navázal vztah, ale manželství nikdy platně uzavřeno nebylo. Jejich společné soužití trvalo asi 5 měsíců, bylo z pohledu odpůrce zcela bezproblémové. Až v období vánočních svátků můj mandant odjel se svou právoplatnou manželkou do Švýcarska, což navrhovatelka vypátrala a s mým mandantem se pohádala a přerušila veškerý kontakt. Až s odstupem času se dozvěděl, že se léčí na psychiatrii. Máme důvodné pochybnosti, že příčinou nemoci paní navrhovatelky byl rozpad vztahu s mým mandantem. Rovněž se domníváme a nepochybuji, že i u tohoto soudu prokážeme, že paní navrhovatelka realizuje svůj připravený plán, jak se na mém mandantovi finančně obohatit. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Takže nyní máte slovo. Rád bych vás poprosil o vaše vyjádření k podanému návrhu. No moje vyjádření, já to prostě zkrátka nechápu. V dnešní době má víc vztahů, kde kdo. Kamkoliv se kouknu, tak všichni mi známí mají milenky a já jsem u toho soudu. Je tohle normální? No já bych vás především poprosil, pane odpůrce, abyste mi nepokládal otázky. Vy jste u soudu a tady otázky kladu já, popřípadně právní zástupci, to vám je snad jasné. Ale když už se ptáte, tak myslím si, že v našich končinách jaksi není normální a hlavně zákonné mít více manželek než... Ale to manželství je neplatný. Já zatím nevím, jestli je to samozřejmě váš případ. Tak já vám to říkám, tam vlastně jak občanský list, tak i na té matrice. Abyste mě nepřerušoval zatím. S paní navrhovatelkou to manželství nebylo platně uzavřeno. Mám tady oddací list. No ale ten je neplatný. Ten jsem... No a proč myslíte, že nebylo uzavřeno? Protože jsem ho předělal. Proč? Protože jsem ho předělal, ten list. Co jste předělal? Můžete být konkrétnější? Rodný list i občanku. Jo. Takže nebyly originální? Nejsou originální, ano. Jak to myslíte ovšem? No kdysi jsem na jedný dovolený poznal svého jmenovce. Místo Nejedlý se jmenoval Najedlý. Jako stýkáme se pořád, jsme kamarádi a jednou si u mě nechal občanku, tak jsem si prostě předělal. A i v rodném listě jsem to předělal trošku. Dobře. Kdyby se to někdy hodilo. No a tak proč si přesto myslíte, že je všechno v pořádku a ničeho jste se... Protože to manželství je neplatné, když tam není. K tomu, pane odpůrce, co jste udělal, se říká padělání úřední listiny. Je vám to jasné? Je mi to jasné, ale pořád lepší, než být obviděný tady s bigamie, s mnou manželství. Dobrá.
No, mně to prozatím stačí, říkám prozatím. Zůstaňte stát, prosím. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Pane soudce, po té, co jsme nyní slyšeli, tak zatím nemám na pana odpůrce otázky, ale ponechala bych si možnost pozdějšího výslechu. Dobře, děkuji. Děkuji. Takže, pane doktore, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, tak já taktické důvody nehledám, já se budu přímo ptát. My tady řešíme nebo obhajujeme vaše závažné pochybení. Ano, závažné pochybení tady řešíme, takže bych rád objasnil vaši motivaci tady před soudem. Můžete mi říct, co vás vedlo k tomu, že jste navrhovatelku požádal o ruku? No. Co vás tomu vedlo? Prostě jsem považoval, že to udělat musím. V mý hlavě jsem slyšel hlasy, že pokud se to nestane, tak se stane něco hroznýho, takže... Vy jste tady měl hlasy, které vám napovídali. A co by se mohlo stát, kdybyste to neudělal? Já nevím, že by mě opustila, že bych zůstal sám, umřel. Jo, občas mívám takovýhle stavy. To jsou stavy, o kterých se samozřejmě těžko hovoří, ale jsme před soudem, aby jsme tady vlastně tady objasnili celou vzniklou situaci. Takže jestli nám můžete říci, o jaké stavy se jedná. Když já jsem o tom nikdy nikomu neříkal a nechci samozřejmě se o tom... Já tomu rozumím, ale je potřeba to tady říci, aby jsme se jaksi dobrali nějakého spravedlivého rozuzlení. No zkrátka dobře, občas mívám takové věci, že se mi v hlavě slyším, co musím udělat, je to mimo realitu. Musím to udělat, je to nutnost a ve finále pak zjistím, že realita je úplně jiná, že jsem občas udělám nějaký nesmysl, jako třeba, že jsem si vzal. Dobře, takže ta nemoc se projevuje tím, že vám někdo nějaké hlasy, vnitřní hlasy našeptávají. Jak ten problém, ta nemoc, jestli to tak můžeme nazývat? Je to nemoc, já se na ní léčím, beru na to nějaké prášky, jo, je to taková psychóza, mám to několik dní, pak se vždycky proberu do reality a stávají se takovýhle věci. Nebo stávají, stalo se to poprvé. A zase další lež. Jaký lži? Tak napřed, že máš v hlavě nádor, že ho musí vycucávat ve Švýcarsku a teď zase psychóza. Neměl jsem nádor, byl jsem nemocnej tady s tím. Přestaň hlát a věšet nám tady bulíky na nos. Styděl jsem se za to. Neměl jsem nádor a měl jsem jinou nemoc. Prosím tě, proč tak žeš? Proč já tak nelžu. Žeš? Proč se tady snažíš se všema manipulovat? Já s nikým nemanipuluji. Paní navrhovatelko. Já tě miloval. Ty mě dáváš k soudu za to. Doteďka jsme mohli být spolu. Kdyby jsi nehledala drby někde na internetu a říkáš o mě, že jsi se o mě bála. Kdyby jsi se o mě bála, jaký tak se o mě bojíš drby, a nejsi někde drby na internetu a nehledáš. Já jsem zadala tu léčbu ve Švýcarsku, hledávala jsem si k tomu informace a vyskočilo na mě tvoje jméno, nějaká blondýna, která ku podivu měla i stejný příjmení, jak s ní seš ve Švýcarsku. A dokonce tam vyskočila i ta charita, na který jsi mě balil. Nebuď tady tak hysterická, to je. Dobrá, takže tak já bych, pane doktore, ano. Bych pokračoval, k tomu se samozřejmě dostaneme později. Takže když jste v tom svém stavu, jste schopen rozeznat, co je a co není správné, když zasáhne ta nemoc? Nejsem, jo. Mně to přijde v chvíli správný, musím to udělat, nutí mě to udělat a pak to lituju. Dobře, pojďme k tomu sňatku. Když jste požádal paní navrhovatelku o ruku, byl jste ve stavu příčetném? Ne, nebyl jsem příčetný. Pak samozřejmě po pár dní jsem se probral, vždycky to trvá několik dní. Ano. A pak už mě bylo líto zrušit tu svatbu, protože jsem ji miloval, nechtěl jsem, aby byla zklamaná, aby jí to mrzelo, takže už jsme tu svatbu dokončili s obřadem, ano. Jako falešným. Ale tak jsem si ji vzal, aby byla spokojená, aby byla šťastná. Dobře, ale když jste se vrátil zpět do reality, co se děje potom, když se vracíte na zpátek? V tomto případě tedy paní navrhovatelky. Takovýhle věci, no. Prostě mě to mrzí, ale nechtěl jsem, aby byla zklamaná. Ty jsi takový lhář. Určitě, a neužil jsi to. Jeli jsme na krásnou svatební dovolenou, do Benátek.
gondoly, luxusní hotel, večeře. Ale co z toho teďka mám? Vybavil, kde jsme bydleli. Sedačka, postel, dobře, televize. Dobře, to už jsme v detailech. Tady jsme se, v této části výslechu jsme se dozvěděli. Všechno jsem ti dal, co jsi chtěla. Jsme se dozvěděli, že de facto můj klient nebyl v příčetném stavu a de facto paní navrhovatelka má jaksi připravený svůj plán, jak se na panu odpůrci obohatit. Přesně tak, vždycky obohatit. Jsem se snažil jí dát cokoliv. Neměl zlý úmysl tak učinit, ale prostě stalo se tady důvodně v této nemoci. Pojďme dál. Plánoval jste s paní navrhovatelkou založit rodinu, tedy mít děti? V budoucnu možná, ale ona byla spíš taková kariéristka. Mně ne, že by to vadilo, ale zatím jsme se... Jaká budoucnost a děti, když jsi byl ženatej s jinou? Ty si nedovedeš vůbec představit, jak já jsem se tady o tebe strachovala, když jsi vykládal, že jsi ve Švýcarsku. To jsem, já jsem se bála, že umřeš. No. Já jsem se bála, že zůstanu tak sama si, na všechno. Tak byla na internetu a hledala z různý drbina. Já už jsem ti to říkala, já jsem tam hledala jenom informace o té léčbě. Proto tady říkáš, jak já jsem ti ubližila, ty ubližuješ mě. Dobře, já vás přeruším na chvilku. Jak ti ubližuji? Paní navrhovatelko, postavte se. Já vás chci jenom upozornit, že neustále jeden nebo druhý zasahujete do výslechu protistrany. Pokud by se to mělo opakovat v této míře, jak se to zatím projevuje, tak budu nucen vám udělit pořádkovou pokutu. Je vám to jasné? Ano. A navíc znovu vás upozorňuji, abyste přestala používat ta vulgární slovíčka. Ano? Děkuji, posaďte se. Pokračujte, pane doktore, prosím. No, já v tuto chvíli na mého mandanta nemám další otázky. Myslím, že jsme si tady toho vysvětlili pro začátek. Dobrá, můžete se posadit, paní navrhovatelko. Postavte se, ano. Máte nějaké otázky na paní navrhovatelku? Paní navrhovatelko, vy se snažíte tady... Postavte se, prosím. Vy se tady snažíte obvinit mandanta, že on je příčinou vaší nemoci, o které jsme zatím tady ještě nehovořili. Vy jste se s depresemi léčila dříve, ne? To nepopírám. Když jsem byla v pubertě, tak jsem asi zhruba půl roku brala chechtáky na hlavu, protože naši se rozváděli, já jsem to nějak těžce nesla, musela jsem se vyklidnit. Výraz chechtáky, docela nejsem schopen přijmout tuto informaci. Kuličky na hlavu. Myslíte léky? Ano. Tak jsme zase o informaci bohatější, děkuji. No, ale ty deprese jste měla i později, když jste opustila své rodinné zázemí. Ne, tak to už jsem neměla. To byly takový ty běžný stavy, kdy se vám nic nedaří, kdy nechcete žít, prostě nechcete chodit do práce, takový ten prostě smutek. Žádná radost ze života, prostě takový to, co potká každého člověka, kdy vám zrovna není hej. Ano, žádná radost ze života, kdy ty děláš, jak kdyby jsem ti nějak ublížil, jak jsem ti mohl ublížit? Nepřeháněj to tady. Můj mandant de facto má podobné stavy, kdy není schopen rozeznat, co je a co není správné, takže jste tak trošku na tom na stejno. Není tedy zodpovědný za své činy. Samozřejmě to, co jsme tady vyslechli, ano, ublížil vám, ano. Ale byla byste mu schopná odpustit? Bůh odpouští, ale já ne. Dobře, takže usmířit se nechcete? Ne, to rozhodně ne. Dobře. No škoda, protože tím potvrzujete domněnku, že jste si to totiž celé všechno pečlivě vymyslela. Že de facto vy se snažíte podle svého předem připraveného plánu se zahojit finančně na mém mandantovi. De facto to, co vám chybí někde v rozpočtech a tak dále, tak se chcete nějakým způsobem k těmto penězím dostat. Takže jste se de facto účelově zhroutila a ty deprese stále... Víte co, oni ty deprese se totiž nedají jaksi nějakým způsobem měřit tady a teď. To se musí... Námitka vážení soudy, ale kolego, nevím, o co se snažíte. Lékařská zpráva o nemoci mé mandantky je založena ve spisu a pokud jste si ji neprostudoval, tak to je váš problém. Dobrá, námitka se připouští, můžete klást otázky samozřejmě dál, ale stav paní navrhovatelky, prosím, nekomentujte, pane doktore. Ano? Já jsem chtěl jenom shrnout to, že chtěla mít navrhovatelka... Výnosné manželství a de facto tím, že ano, to takto dopadlo, tak přišla o, ano? Ano, jako o tu to finanční připouštím. Jistotu, o které já tady hovořím. To připouštím, chtěla jsem se mít dobře, ale pak se z toho stala noční můra bez východiska. Jaká noční můra, teď jsem ti dal všechno. Nemám další. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svou mandantku? Jistě mám za chvíli, ale budu mít evidentně psychické problémy. Já
z výslechu tady pana kolegy, protože já s jeho výslechem a z jeho závěry, které vyvodil z jeho výslechu, kategoricky nesouhlasím. Pokud jste kolego dobře poslouchal, tak to byl zrovna váš mandant, který moji mandantku oslovil jako první a sám se jí chlubil tím, jak je movitý. Takže a mimochodem, každá žena, když jí muž požádá o ruku, tak předpokládá, že se taky o ní materiálně a finančně postará. Nicméně, paní navrhovatelko, to nebylo jediné, co vás na panu odpůrci zaujalo. Nebyly to ty peníze. Co to bylo? Byl to jeho charakter, byl milej, pozornej a tvrdil, že nemá kde bydlet, že nemá rodinu. Teďka se zrovna vrátil ze zahraničí. No, vypadá to, že se vrátil z Velikonočních ostrovů, pan odpůrce. Mimochodem, tady ty kladné stránky, které jste uvedla, nejsou jediné. On má i ty záporné. On vám lhal. A to dost zásadně vám lhal. V čem? Lhal mi, že je svobodný, přitom byl ženatý, udržoval si mi vlastně mimo manželský poměr, vodil mě do kanceláře a prostě jsem byla další kráva, který naplýval do pikoli. Já to s tebou myslel opravdu vážně, já se skutečím. Já vás teď přeruším. Naplival do pikoli? Ano. Můžete být konkrétní, co to znamená? To znamená, že mě tam v kanceláři klátil. Přitom měl doma manželku. Klátil. Já jsem to s tebou takže musel... v tuto chvíli mi nezbývá nic jiného, paní navrhovatelko, než vám udělit pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Jistě víte, za co nebudu konkrétnější. Paní doktorko, vás poprosím také o to, aby ty poznámky ohledně Velikonočních ostrovů a tak dále se neopakovaly. Ano, děkuji. Já se omlouvám, ale při pohledu na pana odpůrce... Dobře, nekomentujte. Ale teď má pravdu, vypadá, jak když pokračujte ve výslechu, prosím, nediskutujte. Pokračujte, paní doktorko. Dobře, krom toho tedy, že vás samozřejmě sexuálně zneužíval pan odpůrce, tak vás ještě ujišťoval v tom, že potřebuje vaši přítomnost, potřebuje vaši lásku, potřebuje vás v životě. Je to tak? Ano, je to tak. Bránila jsi tomu? Všechno dělala dobrovolně, já jsem tě miloval, myslel jsem to s klubu vážně. Ty jsi za ještě normálně nemůžu ani vidět. No, jo, se nemusím ani bavit. Paní navrhovatelko, vy jste se do toho pustili. Stáně obžalovu. A... Lid, prosím. Ty do... No, ale vy nepřestáváte. Vy to naopak umocňujete. Takže v tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Příště ta pokuta bude samozřejmě vyšší a pokud se to bude opakovat, nechám vás vyvést ze soudní síně. Vy jste začala opravdu s hurtami, jsme na začátku dnešního jednání. Pokračujte, paní doktorko. Já se omlouvám samozřejmě za moji klientku, ano, ano. Ale já asi na rozdíl od vás se dokážu vcítit do její situace a dokážu se... Dobře, ale to jiné omlouvá. Pokračujte. Ano, tomu rozumím, ale dokážu pochopit, jak se žena, která je podvedená, cítí. Dobrá, já bych ráda, kdybyste to doktor, také pochopil. Dobře. Krom toho, že vám tedy lhal, že vás potřebuje v životě, tak vám lhal také s jeho nemocí, myslím tedy s tím nádorem. Je to tak? Ano, měly být zrovna Vánoce a Silvestr, když tvrdil, že musí odejít do Švýcarska na léčení. A vůbec ho nezajímalo, že tam budu sama, že budu opuštěná. On si mezi tím užíval radovánky se svojí ale ženou. Jsem byl opravdu nemocný. Bylo to opravdu tak strašný období, jak si nedovedete představit, absolutní bezmoc. Bylo to, jak když k vám plujou černá mračna a roztají. Ty z komára děláš vyblouda, tyjo. Říká, proč čekám na telefon, proč brečím, proč ho tak chci, teď je to takovej hajzl, nedovedla jsem si to logicky vysvětlit. Byla to taková strašná bezmoc. Vy jste tedy po tomto zhroucení byla hospitalizována na psychiatrii, je to tak? Ano, je to tak. Odvezla mě tam máma, protože to už dál to prostě nešlo. Seděla jsem doma a přemýšlela, jak se mu pomstím. Počítala jsem pomstím, ano, to je to slovo, pomstím. Počítala jsem všechny prášky, říkala, že vynásobím 6 a půjdu tam, odkud není návratu, do země nikoho. Prostě už jsem byla tak špatně, jsem přemýšlela nad sebevraždou, tak mě máma odvezla na tu psychiatrii. Teď se mi chceš pomstit, že ze mě všechno dostaneš, viď? Pane doktore, umravněte svého. Já se omlouvám. Ano, ano, já jsem z těch veršů téměř také... překvapen, ano, klid. Bylo to takový období temná prázdnoty, že to nikdo nepochopí. Prostě jsem mohla jenom ležet a nic nedělat, do práce jsem přestala chodit, všechno mě přestalo zajímat.
Já tomu samozřejmě rozumím. Vážený soude, já nemám na moji mandantku další otázky. Z její výpovědi vyplývá, že ji pan odpůrce dostal přesně tam, kam chtěl a v tomto stavu ji udržoval. Dále ji lhal, dále ji podváděl a zraňoval její city. Jak jsem řekla, nemám další otázky, ale ráda bych využila možnosti dodatečného výslechu pana odpůrce, pokud mohu. Samozřejmě, posaďte se, paní navrhovatelko. Pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, čím se živíte? Spravuju svoje nemovitosti. Spravujete svoje nemovitosti. Můžete nám říct, kolik tak měsíčně si vyděláte? Já myslím, že po tom vám nic není. No mě možná ne, ale myslím si, že pro soud to bude důležité, takže kolik si tak vyděláte měsíčně? Plus, minus, můžete to zaokrouhlit na miliony. Nemám teď představu, to by vám řekl můj účetní. Zkuste, jsou to statisíce, miliony. Statisíce možná. Statisíce. Takže máte hodně peněz, ano, hodně majetku, jste hodně bohatý. Myslíte si, že když máte hodně peněz, že si můžete dělat, co chcete, zahrávat se s lidskými city? Já si nedělám, co chci. Vy si neděláte, co chcete? Ne. Takže netrpíte babišovskou nemocí. Mám peníze, dělám si, co chci. Ne. Vůbec ne. Ne. Dále by mě zajímala ta vaše nemoc. Je přenosná? Je nakažlivá? Ne, ale dědičko. Není? Dědičko. Se divím, protože můj kolega před chvíli zjevil známky toho, že by tady tyto hlasy snad slyšel taky. Prosím vás, jste příčetný? Vnímáte mě? Ano, jsem, ale s váma se bavit nebudu. Už. No, vy se budete bavit nejenom s paní právní zástupkyní. Tam mi tady točí odporát. A pokud to bude tímto způsobem vedeno, tak opravdu tady si nemá. Se mnou baví normálně. Jestliže chce nějaký finanční rozbor, tak necháme předložit na příštím zasedání, necháme předložit účetní uzávěrku. A můžeme se potom bavit. A v tomhle já jsem žila. No, dobře, s takovým arrogantním hojem. Poslední otázka z mé strany. Pane odpůrce, proč jste se nerozvedl, když jste moji mandantku tak miloval? Protože to vám taky našeptali nějaké hlasy? Protože to je mormon. Vidím, že na tuto otázku nemáte žádnou odpověď. Děkuji, nemám další otázky. Dobrá, posaďte se. Budeme pokračovat výslechem svědků. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává doktora Luďka Kučeru. Dobrý den, vážný soude. Dobrý den, pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tady k navrhovatelce jsem mým ošetřujícím lékařem v oboru psychiatrie. Ano, a s panem odpůrcem se znáte? Osobně ne, jenom znám ho jenom jako personu. Dobře, a co nám řeknete o paní navrhovatelce? Paní navrhovatelce, vám můžu říct, co se týče jejího zdravotního stavu, jenom tolik, kolik ona dovolí v rámci mého zbavení z mlčenlivosti, protože přes jenom jedná o lékařské tajemství. Samozřejmě. Je to velmi choulostivá záležitost na hovor. Dobrá. Paní navrhovatelko, postavte se. Zbavujete pana svědka mlčenlivosti? Ano. Dobře. Dobrá. Můžete se posadit, pane svědku. S čím se u vás tedy léčí paní navrhovatelka? Finální diagnóza, jak vyplývá ze zprávy, kterou máte ve spisu, je úplně klasická školní ukázka psychózy, která vlastně se projevuje způsobem, kdy člověk se v určitých segmentech časových dostává do jakýchsi paralelních představ, které prolínají reálný život. Je to věc, která je velmi těžce měřitelná v dnešní době. Je to spíš jako v oblasti odborníků, je to o praxi a o zkušenosti, což se snažíme naše studenty taky k tomu dobře navést, protože na to neexistují vlastně měřící metody. U každého člověka ta předchozí situace vzniká jiným způsobem a nedá se úplně metabolicky určit. Je to jistá směsice, jakési chemie nebo alchymie tělesných produktů, oblasti žláz a podobných věcí. A každý člověk v závislosti na tlaku psychickým nebo stresovým na to reaguje. Čili nedá se to přesně definovat, nedá se to změřit, nedá se to monitoringem přesně určit, ale je to... Ta diagnoza se určuje na, bychom řekli, na systematickém delším pozorování i pomocí třeba konzultací kolegů a tak dále. U té psychózy je typické to, že do reálného běhu života se objevují jednotlivé jako informace nebo scény nebo představy dotyčného, které jsou vytržené úplně z paralelního světa a on je zařadí do toho svého jako životního děje.
A jenom jako když člověk je na to velmi citlivý a dobře to vnímá, tak tu situaci si všímá, že jsou to vlastně věci, které tam nepatří. Tím je ta psychóza, bychom řekli, specifická na rozdíl od třeba řízených nebo bychom řekli fingovaných stavů zdravotních, které mají svou kontinuitu a mají svou dějovou návaznost. Když to tato psychóza má vlastně jednotlivé, na sebe nenavazující ataky, které nemusí dávat dohromady vůbec žádný celek. Dobrá, já děkuji za vyčerpávající informace. Nicméně rád bych přečetl tu zprávu, kterou jsem dostal. Takže stojí tu. Pacientka se léčí s úzkostně depresivní poruchou od 5.1.2017, kdy byla přijata na naše psychiatrické oddělení v akutním stavu. Byla apatická, vyčerpaná kvůli nedostatku spánku a jídla. Během léčby byla opakovaně hospitalizovaná na našem oddělení, naposledy v lednu letošního roku. Nyní je v ambulantní péči a jedenkrát týdně dochází na psychoterapii. Od 1.5.2018 pobírá částečný invalidní důchod z důvodu dlouhodobě špatného zdravotního stavu, který jí neumožňuje vykonávat pracovní činnost na plný úvazek. V nejbližší době nelze očekávat plné uzdravení a návrat do běžného pracovního života. Pacientka je nyní stabilizovaná, trpí však stále pocity prázdnoty, ztráty smyslu a sníženým sebevědomím. Rovněž má sníženou schopnost koncentrace v důsledku léčby antidepresivy. Mně to stačí, protože vy jste byl předvolán stranou paní navrhovatelky a tudíž paní právní zástupkyně navrhovatelky vám bude pokládat otázky jako první. Prosím. Ano. Děkuji. Pane svědku, z vašich úst a obsáhlého přednesu vyplývá, že ta nemoc mé mandantky je skutečně velmi vážná. Ano. Vy jste zde zmínil, jaké jsou fyzické příčiny tady této nemoci. Doufám, že všichni zde v místnosti pochopili tento rozsáhlý rozbor, ale mě by spíš zajímaly ty psychické příčiny. Můžete nám říct, jaké jsou psychické příčiny této nemoci? No, já můžu vycházet pouze z dlouhých sezení, kdy mandantka samozřejmě po patřičně dlouhém uvolnění a uklidnění začne sdělovat informace ze svého života. Mm-hmm. Je na to potřeba hodně času, aby se uvolnila a postupně zní to. A samozřejmě věci, které jsou opakují a tak dále, tak je samozřejmě zachycujeme, zaznamenáme v materiálu, což je jistě k nahlédnutí, kdyby soud potřeboval. A víme, že to vyplývá celé z té opravdu neuvěřitelné situace, do které ona se dostala. Právě jsem se chtěla zeptat, tak. Jak tomu bylo u paní navrhovatelky. A prostě nevěřím vlastním očím, ale je to možné v dnešní době, nechápu, jak to legislativně mohlo stát, že vlastně její hlavní problém je, že zjistila, že je vlastně součástí jakéhosi továrny na manželky, bych to tak nazval, kdy její partner vlastně naprosto bezostyšně, nevím, jakým způsobem dokáže pojmout několik manželek, několik rodin, má mimořádnou zřejmě schopnost výmluvnosti a dobrou organizaci, až produkční, kdy je schopen skloubit několik vlastně těch životů do sebe tak, že pravděpodobně obě strany mu jeho vyzbejky příběhy, promiňte ten výraz, žerou. Ano. A takže vlastně dávají prostor v tomto případě obě manželky tomu, že on žije dva paralelní životy a oni ho ještě za to litují, jako v případě, co vím od mé pacientky, tak údajně manžel je velmi nemocen. Mm-hmm. Jeho nepřítomnost je, jak jsme řekli, podtržena tím, že musí navštěvovat složitá a drahá vyšetření v zahraničí, čímž samozřejmě je nedostupný a podobně. Mm-hmm. No a naprosto geniálně, jako muž můžu říct, vykrývá svůj čas pro jiný život. Děkuji, já nemám na svědka další otázky, protože si myslím, že jeho obsáhlý a odborný výklad řekl a obsahoval vše. Dobře, děkuji. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na pana svědka? Ano, mám. Já bych jenom, pane svědku, na začátek, aby jsme si nastavili trošku pravidla. Tady, prosím vás, nejste na fakultě, abyste vyplnil časový úsek přednášky, ale jsme tady o to, aby jsme si položili otázku, odpověděli. Námitka, vážený soude, mohl byste, kolego, přestat útočit na já mého, neutočím, já jenom na mého svědka. Evidentně jste v psychóze zapomněl, co jste po mém svědkovi chtěl. Námitka se nepřipouští, pokračujte, pane doktore. Děkuji. To není psychóza, to tak je stáří. Tak já jsem se chtěl zeptat... Prosím? Děkuji. Máte zač. Já jsem se chtěl zeptat, pane doktore, jestliže paní navrhovatelka byla pod tlakem
dlouhodobého stresu, ať už to bylo v dětství, kdy ještě žila se svými rodiči, nebo po tom zaměstnání. Dá se tedy prokázat, že spouštěčem by byl část života s mým mandantem, tedy s panem odpůrcem? Může být spouštěčem? Já bych nespecifikoval část života, já bych specifikoval... Toho stavu, do kterého se teď dostala? Ano, já bych... Tak velice dobře popsal? Ano, velice dobře popsal a jak jsem říkal, měl jsem přednášku pro fakultu, tady jste mě sledoval, tak jsem přesně řekl v tu chvíli, že to byl ten moment, kdy ona je nastavena do nějakého módu harmonické domácnosti a její vytržen střed, řekněme, li duše. A to byl ten moment, ne ta doba předtím. To je standardní jako nějaký náběh stavu, situace, pocitů, ale ten moment, to prozření, to je jednoznačně hlavní 90% důvod toho, co se událo. Dobře. Zdravotně. Zeptám se úplně na něco jiného. Jste velký odborník, ovšem z předchozího místa vás vyhodili. Že, no, takže tak to vyhodili, trošku, no, taková doba tady jako dneska, nesedí, no. Trošku nám to tady jako nesedí. Tady proč? Nebo co se stalo na klinice? Dobře, pokud je to předmětem tohoto ano, soudu, tak samozřejmě... Samozřejmě. Tak měl jsem tam, jak by řekli, názorový rozdíl s vedením, protože v mém věku, jak bývá, tak ještě jsou neustále kliniky, kde nám přetrvává i 30 let staré vedení a mají problémy s některými dobře, novými pohledy rozdíl, na svět. Můžeme to pojmenovat, že tam bylo dusno. Názorově. Bylo tam dusno, které jsem jaksi způsobil já svým avantgardním přístupem. To je celé. Dobře, ale k tomu dusnu jste přispěl částečně i vy, protože jste si začal život s pacientkou. Ano. Měl jsem pacientku, která při našich sezeních zaznamenala i podle mých blízkých kolegů velké zlepšení ve chvíli, kdy se mnou mohla probírat všechny věci z jejího života a vyloženě bylo minimálně žádoucí, aby jsme spolu trávili v rámci kliniky. Dobře, ale to je neprofesionální a v rozporu s etikou. Není to, ne, omyl. Já bych rád řekl, pane doktore, jednu věc. My lékaři, na rozdíl od právníků, na konci studia přísaháme, jakou si lékařskou přísahu a ta nám říká, že jakýmkoliv způsobem musíme docílit toho, abychom člověka dostali do zdravého stavu. Což znamená jakýmkoliv způsobem do jednoho místa. Na rozdíl od právníků, kteří nepřísahají a klidně za peníz hájí trojnásobného vraha. Takže já bych o etice ve vašem případě vůbec nehovořil. Já myslím, že že z mé strany je to všechno, pane. Ano, děkuji, nemám. Dobře, děkuji. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává paní Karolínu Švihelovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém stavu jste k účastníkům jednání? Tak tady navrhovatelka je moje bývalá kolegyně ze zaměstnání. Ano. Měli jsme vlastně na patře společnou kancelář. A potkávali jsme se v kuchyňce. Dobře, a pana odpůrce znáte? Ano, znám. Je to manžel, teda bývalý manžel, nebo respektive přítel bývalý tady Simony. O jejich manželství tedy. Víte, co byste nám mohla k tomu říci? Ano, vím. Vlastně Simona od začátku o Romanovi vyprávěla. Byla z něho úplně v rauši. A vlastně povídala, jak je skvělý, úžasný a hlavně byla nadšená z jeho peněz a no, to nemůžeš popřít tohle. Já nevím, co bych ti k tomu vlastně řekla. Mi říkala, že se znali už ze střední. No a taky jsem ti náhodou říkala, že předtím chodil s nějakou holkou ze čtvrťáku a já jsem v tu dobu byla v prváku, byla jsem ucho. Jo, jasně. A náhodou, milovala jsem ho platonicky. Náhodou jste se potkali. No náhodou jsme se potkali a zamilovali, prostě byla to náhoda, bylo tak jako z pohádky. Dobře, hezky jo, si povídáte. Bylo to prostě neuvěřitelné. Vy jste byla předvolána stranou pana odpůrce, pan právní zástupce. Odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy si tady ten rozhovor nepamatujete přesně, jak to probíhalo, to, co jsme tady teď zaslechli jenom tak okrajově. Tak ono těch rozhovorů bylo několik, ale vím, že říkala, že se znali už z dřívějška. Dobře. Znala jeho finanční situaci? No, myslím, že velmi dobře, že byla nadšená hlavně z jeho peněz. Dobře, takže ví, kdo je, jak si finančně stojí a tak dále, a tak dále. Jaké má postavení ve společnosti. Pracovali jste tedy s paní navrhovatelkou ve stejné společnosti?
Je to tak? Ano, ano. Co byste mohla uvést k jejím pracovním výkonům? No tak její pracovní výkony. Námitka, vážený soude, ale paní svědkyně není kompetentní hodnotit výkony mé mandantky. Ale já myslím, že jsem. Já myslím, že nejste. Tak, námitka se připouští. Položte prosím. Ano, já jsem jenom chtěl prokázat, že psychické stavy a problémy nastaly již dříve, než se tedy seznámila paní navrhovatelka s panem odpůrcem. To je celé, co jsem chtěl říct. No, pokračujte, dobře. Prosím, pane doktor. Na jaké pozici paní navrhovatelka pracovala v té společnosti? Na manažerské. Mm-hmm. Pracovala jako konzultantka firemních procesů. Pracovala s VIP klientelou. Měla vlastně v podstatě na starost... Nevíš, co jsem měla na starost. Firmy. A s nimi vlastně řešila, konzultovala... Takže šlo o velké peníze, můžeme říci. Ano, šlo a vlastně to byla velmi zodpovědná práce. A kdyby udělala nějakou chybu, tak tam šlo o vlastně statisícové sankce. Dobře, někdy jste tyto sankce museli platit, tady vaše firma? Nastalo někdy? No to naštěstí ne, ale prostě měla štěstí velký, že měla vedoucí, která byla pedantka a všechno po ní kontrolovala. Ta tam plno chyb našla. Dobře, a nechala jí to opravit. Jsme u soudu, jak už bych ti dala pár fat. Kolik bylo těch chyb, jestli to můžeme nějak kvantifikovat? No prostě to celá firma věděla a divili se, že jí vůbec nepropustili. Dobře, chyby nastaly. Kdy to bylo? Ptám se já. Kdy to bylo? No vlastně po celou dobu, co tam pracovala, tak... Vždycky měla období, kdy na tom byla dobře, pak zase hůř, ale vlastně za sebou nechávala nedodělanou práci. Dobře, jak dlouho vydržela pracovat s vámi ve firmě? Pracovala tam 3 roky, ale myslím si, že pro ní bylo jednodušší se hroutit a dělat tady chudinku a vytahovat peníze. Tohle to je křivý svědectví, na kecá. No, tak to si můžu. Paní doktorko, umravněte svoji mandantku, pokračujte. Dobře, takže odpovídejte právnímu zástupci. Poslední otázka, takže těmi depresemi trpěla daleko dříve, než došlo k seznámení s panem odpůrcem. Určitě. Takže de facto její zhroucení bylo účelové. Bylo. Já si myslím, že ano, že to měla všechno dobře vypočítané. Mm-hmm, takže si spočítala. Tahle ta blbá blondýna tady vypráví bludy, protože se ani neví, na které pozici no. Se tady baví. Tak já myslím, že tady třepe všechno takový už tady zaznělo, nemám dalších otázek. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky? Mám, protože zde všechno nezaznělo. Součástí spisu je totiž, milý kolego, posudek bývalé nadřízené mé mandantky magistry Evy Horníkové, která v tomto posudku uvedla, že má mandantka svoji práci prováděla vždy svědomitě a podávala nadstandardní pracovní výkony a nikdy s ní žádné problémy nebyly. Paní svědkyně, vy pracujete ve stejném zaměstnání jako moje mandantka, taktéž na manažerské funkci, je to tak? Ano. Vy jste dokonce po mé klientce převzala klienty, je to tak? Ano, převzala. A je na tom něco špatného? Na tom není vůbec nic špatného, ale vy jste jich převzala pouze polovinu, protože jste naprosto neschopná a svoji práci nezvládáte. A nyní dokonce chcete mé mandantce, já jsem ještě nepoložila otázku, vy také trpíte nějakými bludy, že tady mluvíte ne, sama pro sebe? No tak mě nechte mluvit. Nyní chcete mé mandantce převzít dokonce partnera, protože je bohatý a vy jaksi nevyděláváte. Protože jste neschopná, tak potřebujete bohatého muže. Je to tak? Ne, není to tak. Neschopná nejsem. Jenom si dokážu nabrat tolik práce, kterou zastanu bez chyb. Ano, a nehroutím se z toho. Polovina, takže jak jsem uvedla... Ale nehroutím se z toho. Tahle ta neschopná p***a připravila opravdu... Takže se postavte okamžitě. Tuto chvíli vám uděluji, paní navrhovatelko, pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. A laskavě se uklidněte. Nebo vás opravdu nechám vyvést ze soudní síně. Ale teď jsem se nediskutujte. My jsme si mohli povídat. Vůbec nediskutujte. To popovídáme. Myslím to zcela vážně. Pokračujte, paní doktor. Kdo je neschopný, když jsi tady takhle... Nediskutujte s paní navrhovatelkou. Prosím, paní doktorko. Děkuji, paní svědkyně, zcela otevřeně. Máte poměr s panem odpůrcem? Ano, to nepopírám. To ty... Pane odpůrce, mohu, vážený soude, mohu položit doplňující otázku panu samozřejmě. Odpůrci? Pane odpůrce, postavte se, prosím. Pane odpůrce, máte poměr s paní svědkyní? Ano. Plánujete se rozvést a vzít si paní svědkyni? Tak jako úplně to ne. My máme jakoby s manželkou takový volnější vztah po těch letech. Vy jste spolu tygrovali, když ty jsi byl sem. A teď jsem myslel, že jako chvilku budu žít. Hezká, jo.
jako. To jako nemyslíš vážně tohle? Co jsi jako představoval? Ty jsi mi nasliboval. Já ti dám, že to spolu vyřešíme. Počkej, já to s tebou vyřeším, že to bude ještě litovat. Počkej, já to s tebou vyřeším okamžitě na místě jednoduše. Já ti jdu napřed zubu, ty hele. Místo, okamžitě, vraťte se na místo, paní doktorko. Jistě. Jo, já jsem tady jak... To o tom si popovídejte potom mimo líčení. Pokračujte. Děkuji na pana odpůrce. Nemám další otázky. Paní svědkyně, co o celé situaci soudíte nyní, když víte, že krom vás udržela milostný poměr ještě s mojí mandantkou a se svojí právoplatnou manželkou? No tak já si myslím, že je to především pěkný z... a že mu přeju, abyste mu to tady pořádně osolili. Já vám to osladím hned, takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. A můžete pokračovat. Aby byly další naivní ženy ušetřený tady toho individua. A bez něho na světě bude mnohem líp, když bude sedět. Dobře, hezká přednáška, paní doktorko. Děkuji, z mé strany je to vše. Ty zapte to, než na to naklade vajíčka, protože tohle se nemá množit. No, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky Roman Nejedlý, narozen 3.4.1983, je vinen ze spáchání trestného činu padělání a pozměnění veřejné listiny dle ustanovení paragrafu 348 odstavce 1 a trestného činu dvojího manželství dle ustanovení paragrafu 194 odstavce 1 trestního zákona a odsuzuje se k úhrnému trestu odnětí svobody v trvání 3 let nepodmíněně. Zdělat kuzine, ty. Odpůrce je povinen zaplatit navrhovatelce 2 miliony korun s náhradou nákladů řízení ve výši 160 258 korun. To vše do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Manželství Romana Nejedlého a Simony Lietavcové, uzavřené dne 14.7.2016 formou církevního obřadu, je neplatné. Navrhovatelka v řízení prokázala zvlášť zavrženíhodné jednání odpůrce, které odpůrce spáchal protiprávním činem. Navrhovatelka tuto újmu důvodně pociťuje jako osobní neštěstí, které nelze jinak odčinit, proto soud návrhu vyhověl včetně přiznání náhrady nákladů řízení. V řízení dále vyšlo najevo, že odpůrce padělal občanský průkaz a rodný list, kde se vydával za jinou osobu. Tento padělaný občanský průkaz pak předložil správnímu i církevnímu orgánu za účelem sňatku. Tím se dopustil trestného činu padělání a pozměňování veřejné listiny a trestného činu dvojího manželství, za což mu soud uložil úhrný trest odnětí svobody. Soud skončil, můžete odejít. A seš se odvoláme, budeš ty. Lidé se nemění, jen když je k tomu život postrčí. Simonu postrčil až na dno, ze kterého se zvedala velmi těžko. Naštěstí jí soudce Alexandr vrátil víru, že spravedlnost a pravda existují a cestu na světlo si najdou. S tou se jí teď žije o moc lépe. Její zdravotní stav se zlepšil a vrací se jí naděje, že její život se zase obrátí k normálu. Karolínu život také postrčil ke změně. Naučila se věřit skutkům a ne hezkým řečem. S Romanem se manželka sice nerozvedla, ale nevěří mu už ani dobrý den. Teď má tedy celé 3 roky za mřížemi na to, aby pochopil, k jaké změně postrkuje život jeho.